Tady tak zdíječka. Že vůbec. Přídamek. Opakovat. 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 Kam utíkáš? Je pryčo, Ale Peťo. Jako Já mám dovolenou, já lidi. Hele, Peťo, s tebou Teď si nazvám jaký. Já mám dovolenou, nemláču nejde. nešaj nám, já ti nic neudělala. Bacha, ACAB přijeli. Neseď na tý zemi, ne. A stejnou diváčí. Já neumím šešky. Já nejsem in. Ona netočí tebe, ona točí toho jsi pod out. tebou. Já točím toho bezdomáka. Co neumíš sésky? Ta piča mi vypíchla oči, ty vole. Jsi nějaký měl? Ta piča. Co No, si ta to říkáš? piča. Už se na tebe sedla. Myslím, že ti spadla do oka. Přeně si, Nebude na tebe sedět. přeně si. Kdyby si tam Mráčko. nebyl ostrom, Mám nabrat tebe o strom? nepíchá ti oči. Už tam bylo dobré v tom stromu, ty vole. Tebe dostala prstínek. Máš zatočený jak to strom asi ne, že? Co kecáš? Čeho to máš, nevím. A ty to je, a já tě vidím. A já tebe taky vidím, a co jako? Skoro zasnoubená, ježišmarja. No ale skoro, ale nejsi zasnoubená, jenom skoro. A ty nečum. Ona normálně... Ty jsi skoro zastoupená? Zasnoubená? Myslíte si, že ta slečna tě po těch umí chodit? Já myslím, že ne. Já myslím, že má jenom dlouhý triko, že nemáš... kolikátku šlapeš? Ne, 55. Hele, tu jsem prošel celou a byla prázdná. Dvě blondýny skáře. Dvě blondýny. Stepli do Prahy a byla prázdná. Blondýny, dvě blondýny, pozor, hele, blondýny budou No, vyjíždět. máš za ty oči, ty Pustíme krávo. smíchy, vole. Ale zavři ty dveře, vole, nezapomeň si tam ruku hlavně. A vypadni a máš tlustý sklo, ne, vole, já nevidím na blondýnu. Nebude. Ty má návlek. Oni mu tam takhle. Ty mafído. A tě kousák. Hele, koukej napravo, hodně napravo. Oni mi kradou moji návlekama. Co Jde je to? dovnitř. Ty vole, no tak to je ale mazec. To je hezké. Máme pro tebe nebe? Stojí za tebou. Volu myslíš? Kože? Tady nevěstu. Ne, do hlavy ne. Blondýna odjíždí a mám otevřený dveře, já jsem to říkala. Je, hele, zadek. Konečně prdel, jako. Prdel. Odjíždí, blondýna, šla Ale nic proti, jo. A já jsem slyšel, že Blumska tam dneska byla, já jsem ji tam ani jednou neviděl. To asi nikdo z nás, jako když tam jsme přišli, já už tam nebyla. No, ona byla ve Byla, městě. ale- Já jsem pak odjela, přijela jsem, že prej šla s váma do fejsu. Ne s námi, když jsem šla s tebou, asi No trubko. vlastně. S taktikem. Iva šla do fejsu. S taktikem a se spolem. Tady je dnešním večerem zvykem, víš, brát cizí piču. Hele, a kde je vlastně Bára? Jak to, že mi bereš Přijela domů. Aha, a není divná? Proč? No jako přišla o to nejlepší, jak tady mýval, napálil. Pozadí. Takže druhou to přišel, no. Ne, a to byla No jo, kam on zmizel, taky už jel? Jo, no. No, Lukáš taky zmizel. Ten mě zdravil u vchodu. To ta husa. Ježiš, papi, co tady děláš, ty vole? Takhle Jo, to pořád by se devlovat. To není možný. To chce jako má 2 euro teda do píši. Písínky stromů. Co děláš, babičkou, ne? Dětka, pičo. Dej dylina, digitko. Jak se snaží triknout. Jo, na kundu jedno. No na něho. Ešiku, tvař se inteligentně. A ty taky. Eat forever. Ešiku, tak já si tě přiblížím a tvař se inteligentně, ano? Počkej, to se musí na plastiku. Ne, jemu. Tvař se inteligentně a nahodí tady si... Jako když přemýšlíš. Jak to vypadá? Lísá, klíšová. Ukázal co? Ešík nám dneska nemluví, tak to je jako bez prdel. Po půl hodině si odstoupí, jo, tak dobrý. Tak tamhle máme větší objekt. Větší objekt touhy. Jako aby jsme dělali tebe, no? Hustě. Páčky. No, takhle se mi hezky vyrůzla. Motor? Pojď do piči, ano. A co děláš, co leč? Kam zabiju.
V obraze? Myslíš v záběru jako? Nikdy skončit nechtěl. Bacha, zase jde to koště, bacha. Nahrála jsi mi Nahrála jsi? Nenahrála. Kam se s tím čumíš? Já jsem tady, šéfe. Když to je takový, jaký BBC. No, Nebo CNN. Fakt? Tam chodím okolo BBC furt? Slávě. Já chodím do BBC těletě. Praha. Ale když se ti Ligy. Co to chybělo? Kde? Chtěl být záběr. Už nemá udělej kuk na kačenku. Já nemám zatím. Pusínka. Ano, tak já už tě nechám, jo? Když se chodí na party v pyžamu, ty vole, ne? Tak bude závěr. Vole, ona má pyžamo a já mám noční košili, to je v prdeli. Ale tohle to je dobrý, mám. Jaký ten, co vyšel v tom růžovém triku, to je nuda. Ale jak na ty slečny, já? Ty král.